Ahoj, děti! Strana označená RLM2 je zakončena čtvrtým cvičením. A toto cvičení zvládnete? Ano, samostatně. Nezapomeňte si přečíst zadání, no a samostatně. No to znamená, že si přerušíte video. Tak se dejte do práce. Máte napsáno. Máte hotovo, ale nejdříve se podíváme ještě společně na zadání. Říkej a napiš. Takže jste si říkali, co je na obrázcích a potom jste to psali. Pojďme se podívat na to řešení. Tak. Hrnec. Napsali jste postupně písmena. h Další. Cukr. To bylo jednoduché. To tady je napsáno. C, U, K, R. Další. Pozor, to mohlo být náročnější. Svetr. S, V, E, T, R. Další. Vrba. V, R, B, A. Tak, všechno. Zkontrolujte, porovnejte. Máte to? Já si myslím, že ano, protože vy jste přišli na to, že si můžete pomoci. Že slovo hrnec máte tady. Že slovo cukr je zde napsáno, ale je i tady. Slovo svetr, no stačilo se podívat o stránku dozadu. Stejně tak jako slovo vrba. Vždycky, když nebudete vědět, jak se co píše, tak si prohlédněte text, který předchází nebo je v okolí. Třeba se to slovo tam objeví a vy ho můžete jednoduše obsat.